Čus lidi, vítám vás u... Co to je? U dalšího dílu Combat Arms. A tady je něco změněný. Já jsem tu dlouho díl nebyl, ale bylo to tu. Ježíš Maria, byl tu tenhle ten? Ten zelený ten? Je, co to je? Jak to je? Jedna. Jsem z tej snipu. No, tak to je... To je něco. To je novinka toto. Oni. Jo, mám kill aspoň. Ale tohle bude zase feelingem, že máme hodně slabší tým. A... Mě to ale nebá, jsem spokojen na svém místě, tak. Čekat, dobrý. Jdem na ně. Co to je? To je dobrá zbraň, to se mi líbí. To ale jakože... Druhý kill. Díky. Ty jsou nablízko spíš, což? Je tam jak kemper nějakej, takže spritujem, nabijem si. Tak. Teď už bych si vzal tyhle ty škorpionky, krásný. Červený. Ježiš, to úplně... Jo, odzadu, super. Zadu mě zabil. Je to na 120 kilů, takže za chvíli skončíme. No. Dobré. Jedna. Je. Vem to, vem. No dobře. To je dělo nějaký krásný. Pomoc. Tam někdo střílel a mně se nelíbí, když někdo střílí poblíž mě. Může to tu zase. Zase možná na větší senzitivitu myši, protože tu mám malý prostor. Jo, tohle je pěkný snipa. Se mi strašně líbí. Tak. Nikdo. Se bojím, že mi přijdou nahoru. Jsem to věděl, že přijdou nahoru. A vidíte, nejsem nejhorší zatím. To je pozitivní věc. A nezapnul jsem si stopky, nevím, jak dlouho nahrávám. Vezmeme si tady snipu. No, já jsem dostal headshot. Oho, nemám hlavně. By to potřebovalo nějaký zaměřování. To by ho fakt ale chtělo. Já zkusím proběhnout tudyhle. Hezky, proběh jsem. Ty jo, když jsem mu dal headshot asi ne. A celkem jsem se netrefoval a dal jsem jim pěkně. Damage. A mám assist. Jeden. Je, tamhle jsou. A tamhle taky, a to se mi nelíbí, takže já zdrhám. Jelikož 1v1 bych se ho určitě nedal. Oj. Dobrý. 3-7 není tak špatné. Zatím. Vedle. Dal jsem mu, budu mít assist. Oh. Cože? To je nějaká slabá zbraň nebo co? Nebo má taky HP? Vždyť jsme do něj stříleli 3. Každopádně už jsem zase umřel. Nebudu hrát. Vezmeme to také krásně, pomalu. Rychle. Jako tohle zbraň se mi líbí, akorát má jen 20 nábojů. To mi na ní vadí.
Double kill, viděli jste? A? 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 Aha. To si profesionálně počkal a došlo mi náboje profesionálně taky. Teď mě zabije. Já jsem to věděl, jsem ho viděl a to už šlo jenom proběhnout dopravdu dozadu a nic jiného tam nešlo udělat. 6. kill. Díky za zbraň, jsi moc hodnej. To jsem nemusel. To je ta zbraň, kterou mám rád. To je zaměřování, to strašně miluju. A brzo o ní přijdu, jak tak vidím. Takže abych to viděl, že jdu zakempíme nějak. Tak, tady se mi líbí, kde budu strážit věž. Když tu žádná věž není, tak budu strážit věž. To je moje logika. Aha, už jsem ho viděl. No tak. Já zdrhám. Každopádně, to bylo kousek ode mě. Nabíjím. Utíkám, střílím, utíkám. Ne, nevyjde to. Ale vidíte, 6-11. Zatím se mi daří. Podle mých statistik. Se líbí tato zbraně, já ji chci. Tak, díky. To s tím měl co, jak jsem ti dával. Damage. Ale neprohráváme zas tak výrazně. 119, 103, konec hry. Nebyl jsem, byl jsem. Bych musel ještě kill. No, zastřílel jsem si dobře. To každopádně. A byl jsem poslední, každopádně, ale jenom 6-12, to je dobrý. S tímhle týmem to nešlo nějak jako líp moc. A já bych možná, šel jsem, tady je to bez snipů. Takže jdem tam. Co je? A já s to měnit nebudu, jestli tu snipu za chvíli koupím, takže bych na to pak zapomněl, mě to je úplně jedno, jestli to mám nebo ne. Proběhneme to dolů. Nejspíš. Co mám na druhý? Jo, tady mám tenhle ten. Ten je dobrý v kantru, tato zbraň. A tady moc nic. Ver to tudy a jdem k ním. Jelikož jsme 3 proti 2 a hrajeme na 120 kil, na 100 kilů, tak to bude celkem rychlá. Moc rychlá, ne právě. Celkem dobrá hra. Já jsem chtěl kuličkovat jako zajíc, ale nevyšlo to. Tady jsou snow snipers. Takže, teda podle mě, jako co já jsem viděl. To je nějak jo, s C-čkem, jo. Moje čepička nezabránila. Moje fotbalová krásná čepička. Mám dát 12 kilů. Kde? Tam byla před chvílí. Byl, nevím. Za 100 rozeznávání. Pohlaví. Mám tě? Ne, já už mám 2 kily a ne jeden. Mise blbá. Já vím, kam chci jít, ale musím to udělat rychle a čistě. Je, já myslel, že umře. Neumřel. Jo, zabije, přáhni se pořádně. Ale mám assist aspoň z toho.
Vyzkoušíme tuto zbraň. Jak dobře se mi s ní bude hrát teď. Ne, si vezmu tam tu radši. Ty mají, jsou tým červených. Mají takový ty nějaký, nevím co to je. Nevím jak to, jak se to jmenuje hlavně. Ale já bych to viděl, že si zkusím vzít tuhle zbraň. Taková odstřelovačka. Takže se s ní dá dobře zabíjet na dálku, ale já s ní vůbec neumím. Jo. A dal jsem s ní killa. Tref se. Sedn, dobře, vykilil tam. Vykilila, nevím, zase. Prostě budu říkat mužským rodě, že jo. Klasika. Takovej sniper jsem. Double kill! Oh yes, a tohle z toho zbraň se mi líbí, protože můžu kvěm pět a nemám náboje. Tak nic, tak... Tak čau zbraň. Vystří... Ojojojojojo. Dobré, stejně už jsem neměl náboje na střílení tamtím. Neber si, kámo, nemá náboje, má asi 18 nábojů dohromady. Takže ti bude k velkýmu ničemu. A tohle z toho zbraň se mi... Wow. Aj! Aha, velmi dobrý. To se mi taky líbí. Takže jdeme dolů. No, pěkná zbraň. A já jim teď nechci, já s ní neumím střílet určitě. Ještě tam je. No, moc jsem ti nepomohl, ale trefil jsem ho jednou. Možná. Možná taky ne. Vůbec nevím, jak dlouho natáčím, no. Zase. Takže až to dohraju. Nebo až umřu spíš. Ojojo. Ne, tak se podívám. Se podívám. 12 minut a něco ještě tam mám, nějaký kousky. K tomu mám assist. Vidíte, jak mi to jde krásně teď. Tam je ta dobrá zbraň, jak mi to s ní teď šlo výjimečně. Tady, hele. Ne, mě došlo náboje zrovna v ten důležitý moment. A no, z dvou stran mi střílej, to je to nejlepší. No, ale 6-7, držím si dobrou statistiku. Poměru s předchozí hrou, tak si tam držím hodně dobrou. Tak koukneme, jestli tu někdo třeba nejde. Nikdo. Ty si jako myslíš co? Dvě jsou naše, tři jsou naše, takže půjdu tudyhle. Vezmu si tu tvoji pěknou zbraň. To je hezká. Blbě se mi střílí s tím zaměřováním. Oj, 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 on mě obešla, ona mě obešla. To jsem nečekal. Ohně jde do dolu, jdu se pomstit. Ale mám asist. Ty, to už je kolikátej, čtvrtej. Čtvrtej asist. To mi děkujte všichni, že vám takhle krásně nahrávám. Byste mohli zabíjet. To je mi tak hezké. Máte někdo tam tu zbraň? S tou jsem dal double kill.
Tamhle byl jeden. Ne, já jsem střelil po jiným. Vidíte, moji čapku nebyla vidět moc. U krásnou fotbalovou jsem dostal. Teď mi to přestává jít trošku. Takže to je hodně spodem chodí, já nemám ani zaměřování. Jo, tamhle, počkat. O, poslední rána. Vedle, vedle, nevidíš, už nevidíš, už mě nevidíš. Ne, viděl mě. A, nevadí. To je dobrá. Potřebuji jako lepší zbraně. Mám tě. A to už jsem nemohl mít. 9-12 jsem čtvrtej. S jedním HP si je tam kosí od dole. To je frajer. Sklouzneme si tady, trefíme se na bednu, ne. No nějak chci jít s tebou, já se sám bojím. Bum. Jdem na ně. Jdem na ně, dělejte. Let's go. Oh. Huh. Teď jestli to přežiju. Ne, přežiju. Nechal jsem tu krásnou zbraň mojí, kterou jsem chtěl. Měl jsem jít zpátky na bázi, jo. A my jsme alfa? Jo, zatím vedem. Zatím vedem. O 16. Lů. Tyjo, ty tam sjel někdo. Trefil jsem tě, trefil. Nech mě nabít aspoň, ne, ty férový hráči. 8 kilů z 12, tyjo, já už to nestihnu. Mám 9-14. Cheater. Assist. Ještě jsem si připsal assist. Fajn, to bylo. Tohle z toho hra mě bavila celkem. 5 asistů, 9 kilů. To není špatný. No. A já už bych to dneska ukončil. Takže zpátky do lobby. A určitě odebírejte, lajkujte, komentujte. A já vás zdravím, takže čus.